legendy 90. let, holky. A byli jste třeba, bylo období, kdy jste byli slavnější než Lunety? Před 20 lety byly obrovské diskotéky, přišlo 800 lidí na diskotéku, v pátek se pobavit. Dneska se to nestalo. Prosím tě, kdo ti psal texty? Tak co mě úplně jakoby fakticky sere a děláš to taky. Prosím tě. Kolik jste jako tehdy vydělávali v těch dobách největší slávy? Jako promiň, buď máš pipinu, anebo máš pindu. Jak jsi zlobila? To mě zajímá. Tak jak holka prostě v devadesátkách? Nechodila jsem do školy, když jsem měla chodit do školy. Pařila jsem. Prostě občas zahulila, viď?